Můžeš dát tu pauzu, prosím. Prosím. Dej tu pauzu, já to nebudu řešit na streamu. Prosím. Já to nebudu řešit mimo, protože to je furt dokola. Lásko, prosím. Prosím, můžeš dát pauzu. Já spím dneska jinde. Ne, prosím, můžeme si promluvit, Ne. chci spát s tebou, počkej, můžu? Já už ne. Prosím, Honzi, budeme spát spolu, prosím, já chci s tebou. Prosím, Ne. moc tě prosím, Honzi, prosím, já chci spát s tebou. Já už ne. Už jsme to dlouho neměli, já to potřebuju, prosím. Kvůli komu? Kvůli tobě. Kvůli tobě, že ty to nechceš. Ne, ty to nechceš. Prosím, lásko, můžeme si promluvit. Ne. Prosím, lásko, já chci být s tebou, prosím, moc tě prosím. Miklovi, nic se posílejte. Prosím, můžeme si promluvit, já chci být s tebou. Prosím. Neřeš to na streamu a spauzně to moc, já tě moc prosím, co mám ještě udělat? Omluv se mi tady mezi lidma. Ne. Chovaj se jako čurák. Nic se posílejte lidi, prosím, nic. na minutku, prosím, na minutku pauzu, prosím. Ne. Prosím, můžeš dát pauzu. Lásko, prosím, nedělej. Nic se neposílejte lidi. Lásko, prosím, já chci být s tebou, ale nebudu to řešit tady. Já nevím, jestli s tebou chci být. Chováš se jako David teďka. Aha. Chováš, no. Jsi píčus totální. Seš, no. Slyšeli jste, jsem jak David. Seš, no. Píčus. Lásko, prosím, počkej, klid. Prosím, aspoň jednou klid, můžeme si promluvit. Já jsem v klidu. A já to před nima nebudu řešit, já si chci v soukromí promluvit. Můžeš se mi tady před lidma omluvit. Až Za to, jak omluvíš se ty. chováš. Ty se chováš jak kráva. Aha. Aha. Lidi, já nevím, nic se posílejte. Píčus, lásko, klid. No. Martine. Prosím, to už nechce můj můžeš dát. Nemyslím dneska, můžeš někdy se mnou dát svůj, prosím. Děkuju. To něco jiný nemyslím, jak můžeš někdy, a že nechci, prostě já už nemám s kým si povídat, už nemám nikoho. Děkuji za čuk. Ne. Nic se posílejte, děkuji. Ale lidi, slyšíte mě? Já nechci, abyste si mysleli, že to dělám kvůli penězům, nedělám. Vidíte sami, jak já reaguju. Prostě také to dál nejde. Prostě nejde to takhle dál. Vy to víte. Já jsem chtěl, aby se vám tady prostě před lidma, aby se mi omluvila za to, jak se chová, ale Ondy. To chápu, ale ten stream jednou skončí a... Proč se tak chová? Bože, nevím. Já jsem chtěl, aby se vám tady před váma ke mně omluvila a slíbila, že se ke mně bude chovat hezky. Jsi kokot. Slyšeli jste? Já jsem kokot, mám se omluvit první. Prostě tohle nemá cenu. Lásku, já jsem před omlouvat nebudu, ty mi nemůžeš ale rozkazovat. A ty mě můžeš? Ty mě taky ne, ale. A ty mi furt rozkazuješ. Nekřič na mě do prdele už. Každý Nebudeš den. po holce křičet, no s tebou je to každý den. Aha. Můžu si k tobě sednout? Ne. Prosím, Lásko, já tě potřebuju, já nikoho jiného nechci, já chci být s tebou. Lásko, prosím, Deniso, děkuju, Prosím. neposílejte nic. prosím, Lásko, já chci být s tebou. Zlato, Jaký krásný se... já s tebou mluvím, tak se koukej na mě, je to slušný koukat se do očí. Tobě? Můžeš se uklidnit už, sakra? Můžeš toho nechat, Lásko, prosím. Tak ty se chováš takhle a já Ty se se vám... taky chováš špatně. Protože se to nechám líbit. Já taky ne. O to ty je. Ze začátku jsem Nekřič si na to mě, nechal líbit. nekřič na Ale mě, teď už ne. Nekřič na mě, já nechci být s tebou, uděláme si hezký Vánoce, prosím. Můžeš toho nechat, přestaň se mi smát, Honzo, prosím. Hezký Vánoce. Prosím, Honzo, Ty mi vyčeš všechno. prosím. Nech mě. Ne, prosím, já chci být s tebou, já bez tebe nechci být, prosím, Honzo, prosím. Honzo, prosím, můžu si k tobě na stranu, aby mě nevěděli sednout. Prosím. Přisedni, ale mlč. Nebudu sticha, ty mlč. Au, to bolelo. Viděli jste to? Já jsem mámě chtěl napsat už dávno. Co si budem? Chtěl jsem se jí omluvit a chtěl jsem se vrátit, ale... Počkej, můžu s tebou mluvit? Ale před lidma ne, dovaž si. Jo? Ne, až ty se omluvíš před lidma, tak Před já se lidma. omluvím. No až ty, já ne. No ty jsi k smíchu, jak jsi ošklivej.
odporný od hlavy až k patě. Ale holky, Ne, prosím, nedělej to, prosím, nedělej to, já s tebou chci být. Prosím, nestrkej já vím, že nejsem žádný hezký, jo, zuby jaký nedělej mám. to, Honzo, prosím, nedělej to, miluju tě. Já s tebou chci být, prosím, můžeme spolu být, prosím. Lásko, prosím, nedělej to. Já vím, že to je... Já vím, promiň, jo. A když tak půjdu ven, jestli to vadí. Nevadí, ale jenom... Jo, promiň. Lásko, půjdeš se mnou ven, prosím, ale bez toho mobilu. Půjdeš se mnou ven. No, Můžeme si promluvit, prosím, já s tebou chci být. Půjdeš ke mně domů. Lásko, prosím, půjdeme spolu domů. Ne, Pustíme si film. bude lepší, budu spát Ne, Honzo, prosím, já bez tebe nechci spát, prosím. Můžeme tady toho nechat, půjdeš se mnou ven, prosím. Prosím, já budu v kuchyni, mi můžeš držet ruce, prosím. Prosím, Honzo, půjdeš se mnou ven. Víš, já vím, co mě doma čeká. Ne, v klidu to bude, prosím. Že mě bude zase komandovat. Nebudu, Honzo, já chci s tebou být, nebudu, Honzo, nebudu, prosím, půjdeš se mnou teďka ven, můžeš mi držet ruce, je mi to jedno, prosím. Tady jsou lidi, prosím. Honzi, půjdeš se mnou na čerstvý vzduch, ne, nebudeš mi říkat, co mám Jdu dělat. třeba na cígu, ale se Simem. Ne. Jo. Honzi, pojď se choď takhle hnusně jak David. Honzo, prosím, můžeš ti bez toho opatí nic neudělám, prosím. Protože se tak chováš, mě furt komanduješ. Ty mě taky komanduješ. Jo. Prosím, může být spolu na čerstvý vzduch, já ho potřebuju. Děkuju, nepostřete nic, Já potřebuji čerstvý vzduch, prosím. tak běž. Nepůjdeš se mnou. Já si chci promluvit, ale v soukromí, prosím. Lásko, prosím. Prosím. Budeš ke mně hodná? Až ty budeš. Já nebudu dělat všechno, jak ty políčíš, já nejsem tvůj pes. A já jsem tvůj pes, viď? Ne, prosím, můžeme si v klidu promluvit. Hned se vrátíš, prosím. Hej, Ondy, nic se posílej. Lásko, prosím, sakra, mě to nebaví řešit tady na streamu. Nebo, Ondy, pošli univerz. Můžeš toho nechat. Můžeš jít Ne, se mnou dělám ven, si zandu. prosím. Ne, Já tě moc prosím. Prosím. Můžeš jít se mnou ven, prosím. děkuji za vláček, nic se Honzo, posílejte. prosím, můžeš jít se mnou na čerstvý vzduch, prosím. Já tě moc prosím, nenech mě přemlouvat, nech mě. nepočkám, nebudu stichat, no nebudu mlčet, máš smůlu. Prosím. Až mi pošlete univerz, tak půjdu s Áďou ven si prosím, promluvit. nech to, prosím, pojď se mnou ven, prosím. Nebudu ticho, Už mi to tady vadí. tak pojď se mnou ven, prosím. Chceš, aby tě vyhodil Prosím, pojď se odsaď? mnou ven. Prosím, Honzo, prosím. Já tě prosím, pojď se mnou ven, mě fakt je špatně. Mně taky. Já tady nechci omdlet, prosím. Mně taky špatně. Půjdeš se mnou na vzduch, prosím. Nevím. Prosím, Honzo. Prosím. Děkuju, ne, Honzi, nic se posílejte. Honzi, prosím. Honzo, já už nemůžu. Já taky ne. Půjdeš se mnou ven? Ne. Já tě prosím, já chci s tebou být, neopouštěj mě. Chceš, abych se ubil? Já se nebudu omlouvat první. První Pošokej mě. Ne, já se první omlouvat nebudu, až se omluvíš ty. Slyšeli jste to? Hej, ne, Marti ne. Žádný panák. Lásku, prosím, neopíjej se, prosím. Já Protože říkám žádný panák. Prosím, pojď se mnou ven. Nevím. Já potřebuji na čistý tu, prosím, já fakt tam rychle Ale na potřebuji. Steamu. Ne. Honzi, přestaň se chovat jako David. Prosím, nepůjdeš zpátky, prosím. Lidi, chovám se jako David? Chováš. Napište jedničku jako ano a 2 ne jako ne. Nechováš, nechováš. 2, 2, 2, nechovám. Děkuji. Děkuji lidi. Jsi větší fan než David, děkuji. 2, 2, 2, 2. 2, ne. 1, 2, 2, 2. Děkuji. Děkuji. Bolec, díky. Ale 1 ať. Jsem to statil. Děkuji. Prosím, neopíjej se, prosím, buď se mnou. Prosím, Já nevím, jestli já chci. nejsem prašivá, prosím. Nejde o to, jestli jsi prašivá.
Nekřič na mě, sakra. Počkej. Nebudu čekat, nebudu stíchat, no nebudu čekat. Poslouchej. Dej se pes, abys mi říkal, abych byla sticha. Nebudeš mi Slyšeli poroučet. jste? Prosím, půjdeš se mnou. Já nemůžu nic říct. A já nebudu stíchat. Já si to nenechám taky líbit. Prosím, já potřebuji na čerstvý vzduch. Prosím. Aspoň jako člověk mi prosím pomož. Jako kdybych byla cizí, prosím. Pojď se mnou na cígo. Já s tím mobilem s tebou nejdu. Pojď, prosím, já ti nic neudělám. Hej, co teď? Já mám 4%. Můžeš jít se mnou, já ti nic 4%. neudělám. Přísahám, budeš mi držet ruce. Domluvenou budeš mi držet ruce. Budeš ke mně hodná? Až ty budeš. Počkej, poslouchej mě. Já jsem jí chtěl říct, dokud mě přestal rozkazovat. Ale bohužel. Jack, 4-4, 5-4. Nechoď nikam nejdu. Teď neopouštěj mě kvůli lidem. Poslouchej mě. Nebudu stíchat. A neporoučej mi, chápeš to? Nemůžeš mi poroučet. Honzo, Slyšeli jste to? tak mi, ale ty nechceš, abych ti poroučila, sám to děláš. A ty mi poručíš. Ty mě taky, ale. Půjdeš se mnou, prosím, ty čestný zub je fakt špatně. Já Jako tě kdybych byla poslouchám cizí pořád. člověk. Jako kdybych byla cizí člověk, pomůžeš mi jenom. Pojď na vzduch. Ale bez toho Se mobilu, streamem. no já s tím streamem nejdu. Nezmění se. Vás taky myslím. Jack, co znamená Jacka? Moment. Lidi, teďka pravdu, co dělám špatně? Honzo, mám ti říct, že tam máš 6k lidí. Já vím. 6,5. Super, já 200. Nic. Jen to he, abys překecal, já vím. Tady zvedá Morgana, Božko, nebo nějaký bílej, mám i bílej. A že se nedá panáka, pej. Chcete to natočit? A prosím tě, jak by dnes... Slyšeli jste? Je hajzl z toho schodu, takže konec. Ježiš, proč bys byl... Nechám mě mluvit, no. Jasně. Nic, neposílejte. Lidi, prosím. Já to nemůžu vypnout, když vysám s Martinem. Nic se posílejte, já nechci, abych Zejda poslouchal, že to všechno bylo kvůli dárku. Neposílejte nic, prosím. Já to myslím vážně. Víte, já už tady teče sleza. Prosím, Jak si už... prosím, nic neposílejte. Tak bude ready. Prosím, nic neposílejte. Já vás prosím. Klidně to točte a to je na YouTube, mě to je jedno. Jenom nechci dárky, prosím. Prosím, nic neposílejte. Já to nedělám kvůli dárkům. Mám 3%, mě se jako vybije telefon. Ale nechci, abyste si mysleli, že to dělám kvůli dárku. Nedělám. Nedělám. Nabíj telefon, kde? Nemám nabíječku. Majti má nabíječku. Majti ne? Ano? Máš nabíječku? Na co? Na iPhonea. Tady. Řekni jim ale, že jsou zmrdí. Řekni jim, že jste zmrdí. Pejste zmrdí, fuj. Vám mám říct. Jedno zabití. No jestli... Já mám 3%, nedělám to kvůli dárkům. Tohle není divadlo. Já vám klidně natočím ta video, že to nebylo divadlo. S tím hajsetem, jo? Tím, že mi poslal dárek, jsem napsal, že to je divadlo, že mi to hajse zaplatí. Nejsem Nechci na s tebou to. být. Já Prosím. nevím, já nechci. Lidi, já vím, že mě budete nenávidět, že už mi nevěříte, vím, že to úplně, pojďte si mě klidně, ale jsem tady v Bystru Ječna, pojďte mě klidně zmátit, že už je to jedno, já si klidně nechám dát pěstí. Je mi to jedno, ale omlouvám se, že jsem byla taková na Honzu, a že to na mě prostě hodně a mrzí mě, že máme tak malý byt, že mu nemůžu koupit žádný k Vánocům, chápete? Ale o tom to není. Ty přesto musí být na mě hodná. Již, i kdyby jsem bydlel v 1KK, musíš na mě být hodná. Že jo, lidi? Je jedno, kdyby jsem bydlel v Gázonce, je to jedno, musí na mě být hodná, přesně, že jo? Tak napište jedničku jako, že jo. Že přesto všechno musí být na mě hodná. Já si ho myslel. Nabíječku. Jako potřeboval bych jedna, přesně. Soukromí nepůjď, aby si streamoval, moc tě prosím, já ti nerozkazuji, já tě prosím. Já mám 14. Omluv se tady, před lidma. Až se omluvíš ty, já to dělat nebudu, když ty to neuděláš. Přesně, ta nabíječka, já vím. Zlato, ale ty ses taky nemluví, tak proč bych to dělala já?
Za co? Vidíš, tak já taky nemusím. Neposílejte nic. Lidi, prosím, Jsi děvka, nic jinýho. nic neposílejte. Prosím. Prosím, nic neposílejte. To je taková, jo, to máš samozřejmě Nabíječka, já vím. Martin už jde. Až nabíječku. Počkej, já jdu zjistit, kolik máš procent. 2. Vše, tak to ti dá, no ale počkej, tak ty musíš jít někam, kde bude fungovat ta nabíječka. víš? No, tak to zjistí. Můžu s váma streamovat a dáme tam někoho čtvrtýho, prosím. Omluví se lidem. Až ty, já ne, jinak ne. Ale jakoby, co se týče mě, já bych ideálně. Třeba jakoby jít domů. Já vím, já Tak taky. neřekneme těm lidem, že to končíme a zapneme ten hromadný stream u mě doma. Asi jo. Kde budeme mít kabely a elektřiny. Protože jednak už nechci být jakoby v práci, že No, mám asi je. padla. Já ti chápu Jednak úplně. si po cestě koupíme nějaký vivka, že jo, ale to je smátější, ne? Tak jim to řekni. já Hej, jim to moment. řeknu. Ale my pojďme k Martinovi. Ne, ty jdeš s náma, ne, Já nechci, on je tam nechce, nechce se mnou make-up. ty budeš v ložnici. Ale mě vadí. Slyšíte to? Řeší před make-upem. Ano, tak chce s tebou být, to nic neřeší před lidma. Ty tady máš jenom do páčka. Zapneš to. Ale lidi, vymysleli jsme to. Ale půjdu k Martinovi, tam to zapnu, jo? Tak pojď k Martinovi. A co tam budu dělat, když budete streamovat? Já nemám nic s sebou. Máš šanci se omluvit. Až se omluvíš ty, já se sama omlouvat nebudu. Až ty. Já to dělat nebudu, ty mi nebudeš rozkazovat. Dobře. Až se omluvíš ty, tak potom já. Máš Aha. smůlu. Lidi, za co se mám omluvit? Pište mi. Já se omlouvat taky nebudu. Máš smůlu. To se nemám za co omlouvat. Jsi taková, že čurák. Nech jde domů ona, za nic, za nic, Ne, za prosím, nic. Počkej. Nebo s ní, za nic, prosím, za já chci s nic, tebou za být. nic. Můžeme spolu být, prosím. Nevím. Potom jak se ke mně chováš, Ty se taky nechováš dobře. Můžeš něco říct před lidma? Aha, rozchod. Asi jo? Už to je na rozchod. Prosím, žádný rozchod, prosím. Poslouchej mě. Já když jsem pes, abych tě poslouchala. Slyšeli jste to? Já jsem věřil. Já vím, jsem naivní kokot. Já jsem věřil, že když se přestěhujem, poslouchejte mě prosím. Já jsem věřil, že když se přestěhujem, že se ke mně začne nějak chovat. Ale i když jsme se přestěhovali, je to furt dokola. Já to platím, já tady rozhoduju. Nebudeš si tady dělat, co chceš. I když jsem na smlouvě. Já jsem psaný na smlouvě jako učitel. A prostě nemůžu nic. Chápete to? Počkej, tak já se neobdýknu a jdem. A já by to měla chápat. Ale prostě ona to nechápe. Já jsem psaný jako učitel toho bytu, na který je psaná i Oňa. A prostě furt nic. nebudeš, rozumíš tomu? Slyšíte to? Já na smlouvě nebudu psaný. Podle mě, jako já učitel, můžu rozhodovat na tom, kdo budu na smlouvě a kdo ne. Nebudeš rozhodovat, to je můj prodám, já ho platím, ty to neplatíš. Ale když jsem ty tam jako- nechci, tak tam nebudeš. Tak si buď Slyšíte? někde jinde. No nebudeš v tom Slyšíte? bytě, já s tebou tam nechci být. Ale on se ho porazím, vzhledem k tomu, že razíš se mnou, fakt než tebe v kápu. Počkej, Osko, počkej. Jo, můžu- zaplatím počkej, to. můžu si Moment, promluvit? lidi, Prosím, máš zapínám pauzu? to, za 10 minut jsem live, Počkej, ano. Osko, můžu, prosím.